Krásný den, milí diváci. Magazín Zlínského kraje právě začíná a my jsme rádi, že jste s námi. Krajští radní se na svém zasedání seznámili s návrhem rozpočtu pro příští rok. Výdaje dosáhnou téměř 9 miliard korun. Nejvíc peněz si přitom vyžádá provoz škol. S deficitem téměř 850 miliard korun počítá návrh rozpočtu Zlínského kraje na rok 2013. Zatímco předpokládané příjmy jsou 7 miliard 981 milionů, výdaje mají dosáhnout 8 miliard 826 milionů. Neznamená to ale, že by se kraj takto nepřiměřeně zadlužil. Schodkový, protože se zde z větší části přesouvají některé nerealizované investice v rámci programového financování, takže těch 845 milionů schodku bude pokryto plánovaným úvěrem z Evropské investiční banky a z části přesunem na investiční finanční výpomoci od státu na strategickou průmyslovou zónu v Holešově. Tato čísla se ale ještě změní. Jednak dali radní jednotlivým odborům návrh k dopracování a pak nikdo neví, jak do nich zasáhne státní rozpočet. Z hlediska těch příjmů jsme umírnění a v té predikci ten nárůst těch vlastních příjmů v oblasti sdílených daní předpokládáme o 1%, 1/10 růst. A za co vlastně kraj utratí více než 8 miliard? Nejvíc ho stojí provoz škol a ostatních vzdělávacích zařízení. Druhou nejvyšší položkou je výkon státní správy. Počítá se ale také s miliardou a 650 miliony na investice. Téměř 0,5 miliardy půjde do silnic. V této částce jsou ovšem zahrnuty i provozní výdaje a dotace z regionálního operačního programu. Pokračovat bude třeba transformace pobytových zařízení sociálních služeb a rekonstrukce budov 14 a 15, ve kterých vyroste Baťův institut. Jsou to investice do informačního vyrozuměcího varovacího systému, jsou to investice do krajského kulturního vzdělávacího centra, jsou to investice na modernizaci nemocnic. Jedná se třeba o výstavbu centrálního objektu nemocnice v Uherském Hradišti, interního pavilonu ve Vsetíně a stravovacího zařízení v Kroměříži. Dopracovaný návrh rozpočtu projednají radní znovu 4. prosince a 19. prosince ho předloží krajským zastupitelům. Zlínský kraj bude investovat do středního školství. Radní schválili 3 investiční záměry, které se týkají střední odborné školy v Otrokovicích, střední odborné školy strojnické ve Vsetíně a střední školy zemědělské a přírodovědné v Rožnově pod Radhoštěm. Modernizovat střední školství se už několik let snaží Zlínský kraj. 19. listopadu schválili radní 3 investiční záměry. Více než 4 miliony si vyžádají 2 z nich, jmenovitě obnova centra CNC na střední průmyslové škole strojnické ve Vsetíně a pořízení nového výkonného kolového traktoru, který potřebuje střední škola zemědělská a přírodovědná v Rožnově pod Radhoštěm. Ty cíle jsou v podstatě dva. U těch dvou investičních záměrů je modernizace výuky, to znamená zabezpečit těm žákům přístup k moderním technologiím, ať už je to třeba i ten kolový traktor s předním nakladačem, ale pro ten obor je důležitý. No a o významu moderních numericky řízených strojů, že tak ta poptávka po těchto absolventech je v současné době hodně vysoká. Třetí investice se vztahuje ke střední odborné škole Otrokovice. Ta od roku 2003 provozuje školský informační portál www.zkola.cz. Ten portál www.zkola je pro nás hodně důležitý jako prezentační portál i informační, jak už jsem říkal, směrem k žákům, studentům, tak i rodičovské veřejnosti a pedagogické. Takže tam jde o zásadní přestavbu a modernizaci toho portálu. Zlínský kraj je provozovatelem Otrokovické školy, která má hojně navštěvované webové stránky pod svými křídly. Na nákup nového hardware serverového systému proto kraj poskytne dotaci 1 180 000 korun. Téměř 10 let fungující web se tak přizpůsobí současným technologickým nárokům. V této chvíli v areálu školy jsou 2 samostatné školy, které samozřejmě tady tyhle nové technologie potřebují. Kromě toho naše škola je účastná poměrně velké spousty projektů zaměřených právě na moderní technologie s celokrajskou působností a i z tohoto důvodu právě nový hardware, nový server potřebujeme.
Kroměříži se uskutečnil druhý ročník Mezinárodního festivalu filmové a scénické hudby Moving Music. Ten kromě zajímavých snímků nabídl i workshopy, přednášky a koncerty. Řádnou porci filmů, vynikajících nejen svou dějovou linkou nebo vizuální podobou, ale i výjimečně kvalitní hudbou. V polovině listopadu zhlédli návštěvníci festivalu, který v České republice nemá obdoby. Řeč je o Moving Music. Poutavá přehlídka, která se už podruhé uskutečnila v Kroměříži, se soustředí na filmovou a scénickou hudbu. Kroměříž je především synonymem klasické hudby nebo hudby vůbec. Je tady konzervatoř, jsou tady, myslím, že tři festivaly hudební. Mě napadlo v té souvislosti vlastně spíš se zamyslet na podstatou filmové hudby, protože film je složitý výtvor, kde kromě herců, režisérů, kameramanů taky velkou roli mají například hudební skladatelé. Jejich práce je přitom v souvislosti s tou režisérskou či hereckou opomíjená. Účastníci festivalu se v rámci workshopů seznámili s osobnostmi, jako je Jan Hammer, Miloš Orson Štědroň nebo Philip Glass, a dozvěděli se, jak vzniká film a jak podstatnou roli může někdy sehrát právě hudba. Z českých autorů dal Jiří Králík, Pomyslné vavříny vynikajícímu skladateli Zdeňku Liškovi, kterého znal i Spielberg. V současné době se prosazují midi lidi. Výrazné osobnosti v souvislosti s filmovou hudbou ovšem v Česku chybí. Zase na druhé straně vidím, jak jsou úspěšní například polští filmoví hudebníci, skladatelé, kteří jsou běžně přítomní u těch filmů jako Harry Potter a podobně. A je mě to líto, protože ta tradice hudby v Čechách je silná, ale neumíme ji prodat. Takže si myslím, že ten festival by měl být taky festivalem o tom, aby jsme zvali hudební skladatele české především, aby se seznámili s podstatou, seznámili se třeba se zahraničními hudebními skladateli. Výraznou postavou festivalu byla i Lisa Gerard, zpěvačka a hudebnice z Dead Can Dance, která složila hudbu k filmové novince Samsara. Snímek zobrazuje přírodní katastrofy i zázraky, kontrast mezi východem a západem, na přírodu orientovanou Afriku, duchovní život v Asii i vše pohlcující ekonomiku, která přetváří lidi i zvířata. Řata ve stroje. Režisérem jednoho z vizuálně nejpodmanivějších děl je Ron Fricke. Navštěvníci kina Nad sklepí si kromě filmu mohli prohlédnout výstavu Jindřicha Štrajta. V klubu Starý pivovar se pak představila ruská kapela Hvarna, která používá staré liturgické nástroje a umožňuje poznat dávný svět lidí ze severního Ruska. Hudební podtext kroměřížského festivalu Moving Music pak v Domě kultury podtrhl pražský filmový orchestr. V měsíci listopadu vydává Rožnov pod Radhoštěm nejnovější titul z edice Rožnovské malé tisky. Věnován bude osobnosti prozaika a básníka Metoděje Jána. V letošním roce uplyne 70 let od jeho úmrtí. To dílo se bude jmenovat Metoděj Ján, kraj můj milovaný. A bude to samozřejmě výběr jeho básnické i prozaické tvorby, člověka, který žil nejen v Rožnově pod Radhoštěm, ale také v okolních obcích, a proto se čtenáři, kteří si vezmou do ruky tuhle publikaci z ediční řady Rožnovské malé tisky, podívají i do Valašského Meziříčí, Krásna nebo Zašové v druhé polovině 19. století. Jedinečnost svazku spočívá především v tom, že v něm budou zveřejněny i věci, které byly prozatím k dispozici pouze v rukopisu ve Valašském muzeu v přírodě a které dosud nebyly nikde publikovány. Se tam objeví věci, které už dnes považujeme prakticky za zlidovělé, ať už je to velmi známá báseň Valašsko moje zdrávo buď, nebo takzvaná Valašská legenda. Ve vydávání malých tisků chce město Rožnov pokračovat i v následujících letech. O obsahu některých titulů je už rozhodnuto. Budeme připravovat letní zvykosloví a také období vánočního zvykosloví. No a také bychom rádi realizovali takový mini projekt Historie Rožnova a historie některých částí Rožnova, místopis potoku Rožnovské Bečvy. Kniha Kraj můj milovaný, kterou sestavil Milan Hambálek, se veřejnosti představí poprvé při příležitosti rozsvícení vánočního stromu na Masarykově náměstí v pátek 30. listopadu v 16:30. To byla poslední zpráva aktuálního magazínu ze Zlínského kraje, milí diváci. Děkuji vám za pozornost a přeji vám pěkný zbytek dne.